Valenta Jiří. Vojna z něj udělá chlapa. Odveden. Pokud mladý poctivý voják. Lá! Raz! Vidíte, že vám to jde? Neumí říct ne. Tak se usušíme. Ty blázni, co to děláš? To se pepeš strachy nebo zimou. Bude to mít hodně těžké. Chtěl si vás požádat o krátkou dovolenou. Budu se ženit. Snad ne s tou dívkou. Budeme mít dítě. Jaromír Hanzlík. Jsem tady měl všelijaký čísla, ale na vás volím to dlouho nezapomenu. V české komedii Dva muži hlásí příchod. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.